شرز چچد. Vroucna po ty jde se, Amša. Tady je Endry. A toto je Charazore Giante. Výklad na září 2022. Tak je to nadčasový výklad, pokud na něj někdo klikne. No možná u toho klikne taky. Když na něj někdo klikne, někdy v budoucnu. Je 5:14 ráno, kdy k němu zasedám. Dnes mě čeká konzultace. První tady v Praze. Páč jsem otevřel termíny. Odkazy jsou v popisku videa. Budu rád, když mě navštívíte. Pokud teda chcete se mnou nahlédnout do budoucna, že? I když pravda je, že do budoucna se moc nekoukám, že spíš dělám takový vhledy jako do těch věcí, co se vám dějou. Takže tak. Charazore Giante. No, s čím budeme dneska pracovat? S čím budeme dneska vykládat? Nějak mi teď nic zrovna nechodí. Tak se tady pohrabu na tom svém stole. Co tu mám? Mimo citrónu. Tu mám své zvohýbané lžíce a vidličky. Taky tady mám i karty samozřejmě. Tak. Že by jak nahoře, tak dole. Zkusíme jak nahoře, tak dole. Dvě karty vypadly. První karta jsou sudičky. Druhá jezero. Tak si je tady postavím, nějak mi teď k ním nic nechodí. Jednu kartu truchlení mi chodí vytáhnout. Tak, nech se vyrušit. Co ještě bych mohl vytáhnout? Anděla hvězdního Avalonu. No a po minulý zkušenosti, jo tak to musím trošku, aby se mi to tady nezdřítilo všechno. Po minulý zkušenosti už vím, že nebudu pro tento týden točit Horaven, že se nám ty informace minule pojily a že to vlastně není jako cíl. Jo, že stačí prostě tenhle týden výklad na září, že tím se srovnají i ty energie toho prvního týdne. Tak, Momagaháš. Neměli jsme ho. Hojnost. Něco. Zkusím tady zabrousit do karet nějakých jiných. Nějak tady nic jiného moc nechodí. Ježiš, kručí mi v břiše.
Ne, nic mi tady nechodí z karet, tady mám. Co to, jo, ty jsem koukal. Co tady ještě? Karty pánhle, poselství, nesejtím dneska. Co tady ještě mám? Ne. To taky ne. No, tak to mě teda poser. Tak jo, tak když tak to doladíme něčím potom. Že by ještě padlý anděl? Ne. Tak čím začnu? Začnu tou kartou Nenech se vyrušit. Když to není nutný ve smyslu, pokud na mě není nějaká odpovědnost, mohu prostě stišit všechny oznámení na telefonu. Můžu prostě přestat odpovídat na zprávy. S tím, že ani nemusím otevírat, můžu si nastavit telefon do režimu, že nepotřebuji vědět, kdy kdo je online, nebo si něco přečet, můžu naopak ty věci vypnout. A s tím, že můžu přestat komunikovat s vnějším světem a soustředím se čistě na sebe a na své potřeby a na to, co potřebuji vyřešit. A to účelně, jako kdyby dělám. Jenže, abych mohl vyřešit ty věci, potřebuju se jako zaměřit čistě jenom na sebe. Tedy vynechat všechno, co mě z toho vnějšího světa ruší. A můžou to být třeba kamarádi, známí, spíš jako známí než kamarádi. Kamarádi, to znamená lidi, kteří, u kterých mi záleží na tom, co si o mě myslí, tak ty mě vyrušit můžou, ale známí, u kterých, když mi něco řeknou, a nic to se mnou neudělá, řeknou mi cokoliv, je to jedno, dotknou se nějakého vašeho místečka slabého, o kterém víte, a nic to s váma neudělá, protože vám nezáleží na tom, co si myslí, tak těmi lidmi se nemusíte nechat vyrušovat. Přáteli, kamarády, můžete. My tam chodí, to jako není na škodu. S tím, že... Co ještě? Tady může jít i o odříznutí lidí, kteří na vás mají vliv v nějaké sféře. V umělecké sféře. Jo, třeba jste zahlceni uměním a názory na umění druhými lidmi. Nebo jste zahlcení názory druhých lidí na vaši sexuální jako část života. Třeba je nějakým způsobem exponovaná ta část toho života. Takže i tady můžete dát takovou, jako kdyby, ne stopku, ale prostě zmizet z toho vnějšího světa. Nenech se vyrušit. Může být o tom přestat vycházet ven, za zábavu třeba i. Že vlastně veškerou zábavu, kterou mám, nacházím tam, kde jsem. A nenechávám se vyrušit tedy různými chaty, stránkami, které bych třeba za normálních okolností navštěvoval. A dovoluju si nechat se vyrušit jenom tehdy, když chci. Třeba jednou za 3 dny, se podívám, kdo píše a jednou za 3 dny odpovím na něco, co mi tam přijde jako důležitý. S tím, že nemusím oznamovat nikomu, že teď potřebuju čas pro sebe. Chce se mi říct proč a máme tady kartu sudičky. Princip nahoře sdílení vědomí, princip dole propojenost duší, syntéza spojení, sudičky jako výsledek. Vy to potřebujete udělat proto, abyste věděli, jestli a když ano, tak jak na vás působí osud. Protože když budete nevyrušeni, uvědomíte si, jaká je vaše kvalita,
jaká je vaše energie, kvalita ve smyslu, jak vnímám sám sebe. A ucítíte, jestli se na vás nějaká energie zvnějšku váže, jestli se na vás nějaká energie zvnějšku lepí. Třeba tam může být pocit, že jste prokletí. A může to být pravda. Protože někdo na vás ve zlém myslí, někdo vám nepřeje. A vy s tím nemusíte dělat nic víc, než to pozorovat. A pak vlastně ve svém vnímání zastavit. Ale to uděláte pouze tehdy, když jste ve své síle. Když se odskřípnete od toho vnějšího světa, nenecháte nic zasahovat do vašeho pole, pak zřetelně cítíte. Třeba, než vám někdo zavolá, což vy nevíte, že vám bude volat, tak třeba přijdou tři vlny. Tři vlny, ve kterých budete mít pocit, že jste podvodník. A budete si klást otázku, proč si někdo myslí, že jste podvodník? A nebudete tomu rozumět. V tom tichu, ve kterém jste, najednou z ničeho nic budete mít pocit, že jste podvodník. A pak vám zavolá nějaká osoba a bude po vás něco chtít. A vám dojde, že to nebylo vaše, ten pocit, který jste měli, ale že to bylo jakoby přenesený na vás už tím, že ten člověk se chystal k tomu, že vám zavolá. Už na vás myslel a už vlastně sám řešil v sobě, že ho lidi mají za podvodníka. A pro vás je to nějakým způsobem důležitá informace. Já neříkám, že každému z vás se tohle bude dít. Může se tam dít toto, ale s jinými kvalitami. Třeba to nemusí být nutně spojené s negativní energií. Třeba z ničeho nic. Začnete mít pocit, že jste strašně sexuálně přitažliví. A pak zjistíte, že to byla energie toho člověka, který vám následně zavolal, protože pak už to zmizelo a už vás to neprovázelo dál. Takže nenech se vyrušit. Má určité své důvody, proč to je potřeba udělat. A zároveň to má benefity právě v tom, že zjistím, s čím druzí ke mně přistupují. Když oskřípu všechny ty vlivy, pak ty, které prostupují, jsou jakoby zřetelnější. Proto i říkám, že si člověk uvědomí, jaký je jeho osud. Protože váš osud náleží vám. A vám se může ukázat, že třeba není některak významný do budoucna. Což vás může rozhodit, protože jste si přáli, aby byl nějakým způsobem významný. Ale vy třeba najednou zjistíte, že ten váš osud není tak významný a dojde vám, jak moc si druzí lidé třeba přejou, aby ten váš osud byl nějakým způsobem významný. A že se ho snažíte naplnit, přičemž to třeba není váš úkol. Takže hodně jde o to pozorovat svá spojení, která utvářím s druhými lidmi, ale už s tím vědomím, že i já sám mám nějakou kvalitu, která se odráží do života druhých lidí, když k ním přistoupím. Budu-li mít přesvědčení, že jsem prokletý, druzí lidi můžou mít kolem mě pocit, že jsou prokletí. Protože to na ně přenáším. A pozor, může to být jenom pocit. Protože když se odstřihnete od vnějších vlivů, které mají tendenci se zhlukovat jako do takových kvant, řekněme, a nalepovat na vás, tak ve vás ten pocit vzniknout může. Ale nemusí to být nutně pravda. Protože to jsou věci, které třeba nenáleží vám.
Může to být kus energie, kterou jste si stáhli třeba i z internetu do svého energetického pole. Třeba jste viděli něco, co vás hodně rozrušilo. Mohlo to být ve filmu, mohlo to být v pornografii, mohlo to být něco, co vás zasáhlo do vašeho středu, aniž byste si to uvědomovali. Teď to tam pracuje. A najednou se to spojí s něčím jiným, co k vám má stejně přístup, jako takové to spojení z toho zvnějšího světa. Takhle se to spojilo, takhle se to zacvaklo a ve vás vzniklo přesvědčení, že jste prokletý. A proto se vám nedaří třeba, já nevím, v práci, proto se vám nedaří zdravotně, proto se vám nedaří v partnerstvích, finančně. Takže jakékoliv přesvědčení, které zvnějšku přichází, do vás musí takhle zacvaknout a nemusí nutně ještě znamenat to, co si myslíte, že znamená. Pozor! Vaše vnitřní pravda ale může být, že jste prokletý. Protože nevidíte ten mechanismus, jakým to vlastně jako celý vzniká. Proto nenechat se vyrušit. Proto uvědomit si svůj jako kdyby osud a co je mi dáno skrz ticho, ve kterém jsem a ve kterém se nenechám vyrušit. Tři sudičky. Co vám asi tak přáli do toho vínku? A máme tady další kartu, kartu jezera. Strmé břehy, princip nahoře. Sestup ducha do hmoty jako syntéza, zárodek jako princip dole. Musím ještě takhle držet v ruce chvíli. Něco vám přáli, ale nechodíme, že by vám bylo jako umožněno to rozklíčovat. Ten zárodek je, že v sobě nesete zárodek té v uvozovkách věštby, toho, co vám bylo jakoby dáno do vínku. Ale vy ten zárodek toho, co vám bylo dáno do vínku, najdete pouze tehdy, když vás ze zhora jako nafrčí do nějakých nepříjemných, nebezpečných situací. Že vlastně ten moment se ve vás teprve aktivují. Teprve ten moment začne do hmoty, do vašeho těla, do vašeho osudu proudit ta energie toho, co vám bylo souzeno. Proto v jedné a té situaci mohou být zainteresováni i jiní lidé a odžívat si jiný osud, než vy v tom všem stejném. A to také neznamená, že jste prokletí. Jezero. Když už jsme byli u toho místa, je možné, že nějaké jezero, které navštívíte, nebo kolem kterého pojedete, může být klíčem, chci se mi říct, k rozloučení se s minulostí. A jsme u toho osudu trochu. Že jestli v těch kartách je nějaká informace o tom, kde, tak u jezera, co, uzavře se minulost. Jaká, není to v mých silách popsat. Není. Beru do ruky Magaháše, ale ještě na něj není čas. Nenech se vyrušit sudičky a jezero.
se vyrušit sudičky a jezero. To jezero mi přijde jako hodně pocitový, jakože... Jakože když řeknu, nebo když se naladím na energii té karty, tak mě je jako hodně dobře, že v ní cítím jako obrovský klid. Vlastně mi to říká něco o tom, že to jezero může být zástupný symbol pro ponoření se do sebe. Tak. Dobrá. Výsledek. Momagáš. No, spíš mi to přijde jako cíl. Já se tady vezmu Endralon s dovolením. Jsem zapomněl, kolikátka to je. 28. Mám pocit, že jsme to tady už četli. Moje paměť teda za moc nestojí. Co to hledá? Jak žít? Nelpěte na lidech situacích, odstřihávejte šňůrky. Chovejte se k druhým jako k paměti hodnostem. To je jako kdyby to samé, co se vlastně, co jsem říkal ke kartě, nenech se vyrušit. Co dát do praxe bez úkolu? Je to na druhých. Jaký je tvůj chyták? Je to bez chytáku. Jak z toho ven? Je to bez cesty ven. A péče, spojení s vyššími úrovněmi, hojnost, peníze. Tak, tam mi chodí, že to přečteme. Může se vám díky tomu manifestovat něco zcela samo, jako takový dar v tomto měsíci září, tak si to užijte, protože Momagaháš je hojnost. No tak paráda. Takže vlastně nám nejenom Momagaháš, ale ta energie toho Šarazu, ten poklad uvnitř nás, vlastně říká, všechno je v pořádku tak, jak to je. Nenech se vyrušit a uvědom si, že tvůj základní úkol je přestat posuzovat svůj život, svá rozhodnutí, svůj osud a přijmi to, co se děje. Nic s tím nedělej, tím způsobem začneš manifestovat to, po čem toužíš. Takže tak. Trochu mi to připomíná tu, jak jsem tady hovořil o těch žicích a to, a, že to je vlastně podobný. Já jsem vlastně seděl u oběda a spustila se ta psychokinetická energie a říkám, ne, já se chci najíst. A ta vejdečka se mi v tom jídle začala kroutit. Říkám, no tak jo, tak jsem odložil jídlo a zvojíval jsem všechny příbory. A říkám, musím to nějaký koupit. A nebo mám jíst s hůlkama, co tu mám, to je pravda. Ale nemám ani čím bych teď vyzkoušel, že mám upečený kuře, nemám do něčím píchnout. Takže nějak tak vlastně, jakože něco se může začít manifestovat úplně samo. Tak pozor, abyste vám nevohybali vidličky. Jo. Tak co dál? Já myslím, že je to všechno. No jo, tak budu se těšit, pokud z vás třeba někdo přijde na karty. Na webových stránkách v dárečkování jde udělat rezervaci. Nic složitýho. Takže teď jsem v Praze, tak se moc nerouhejte. Přijďte. Tak jo, papa. Vrocno potýr, daje se jam šát.